Sledujete reportáž televize FilmPro. Zpravodajství z vašeho regionu. Na letní sezónu připravilo Městské kulturní středisko v Klatovech sérii vystoupení. Hudba na náměstí zazní až do konce prázdnin každou středu v podvečer. První koncert patřil hned dvěma kapelám z Klatovska. Jako první zahrála skupina Grafit. Zdar, tady kapela Grafit. V kapele zatím je všechno stejný, nic se nemění, ani pozice, takže zatím všechno běží tak, jak je. Vynucenou jarní přestávku kapela využila k tvorbě nových písní. Jak jsme to prožívali? No normálně, museli jsme se doma válet na gauči, nuceně dívat se na televizi, což mě nebavilo, tak jsem vzal kytaru, něco se složil a teďko po tom parchantovi koronaviru jsme něco dali dohromady. Co bychom asi možná chtěli s tím Grafitem po novým roce udělat novou desku, protože Grafit má jenom jednu, takže určitě bychom chtěli nový materiál, který už mám nějaký připravený, kluci taky něco mají připraveno, takže po novým roce bychom to mohli hodit na placku. Prožívali jsme to sice těžce, ale nedalo se nic jiného dělat, takže prostě každý nějak co mohl, tak prostě to vzal po svým a občas jsme se sešli. Pak jsme si udělali třeba nějakou zkoušku a tak dále, ale prostě čekali jsme, no, až jsme se dočkali konečně. Chtěl bych poděkovat Městskému kulturnímu středisku za to, že vybojovala, že tu vůbec můžeme letos vůbec to léto ještě vůbec něco zahrát. Jak jste si mohli všimnout, tady kolega Lukáš drží DVDčko, tak nám konečně vyšlo, za to děkujeme FilmPro. Po vystoupení Grafitu patřilo pódium druhé skupině Veget Rock. Chtěl bych i za kapelu Veget poděkovat Městskému kulturnímu středisku, že to vůbec nějak vybojovali, aby se tady ještě letos ty prázdniny zahrálo. Já to zkrátím. U nás nějaký změny proběhly. Odešla nám Lenka, naše zpěvačka, a hrála i na basil, i na bicí. Takže s tímto jí zdravíme. Čau, Lenko. A místo ní máme novou tvář. Jmenuje se Nikola Pitlů. Tak doufám, že se jí to bude líbit. Dneska poprvé bude mít premiéru s námo. Jinak taky držím v ruce DVD, který nám vyšlo. Kdybyste chtěli, na YouTube už to běží asi půl roku. Díky FilmPro televize. A kdyby někdo chtěl, můžeme dodat DVD, není problém. Další zajímavé reportáže naleznete v televizi FilmPro. Vysílání sledujte i na internetu. Nenechte si od nikoho kecat do svého života. A plňte si občas nějaký sen, když je třeba úplně malinkatej, ale je třeba tady to dělat. Kultura, sport, zábava a dokumentární filmy. To je regionální televize FilmPro. 24 hodin denně. Zprávy od Plzně, jihu až po Šumavu. Já bych popřál televizi FilmPro klatovští diváci, aby se na ní rádi a intenzivně dívali. www.filmpro.cz